58. Dorostenecký rekord 26-31. A dopoledne nejrychlejší v rozpravách Štěpka Šilhanová v čase 26.86. Na druhém místě dopoledne doplavala Dominika Geržová za 27.38. Štěpka Šilhanová 27.06 a první místo, mistrovský titul na 50 metrů volný způsob. Na druhém místě Dominika Geržová 27.35 a třetí doplavala Tereza Grusová, bižuterie Jablonec, čas 27.38.